Rekordně nízká nezaměstnanost v našem regionu pokračuje a působí nemalé obtíže zejména strojírenským firmám. Podíl nezaměstnaných na Orlicko-Ústecku byl k poslednímu dni minulého roku pouhých 3,6% a odrážel tak celkový vývoj za uplynulý rok. Nejvíce uchazečů o práci je v našem regionu evidováno v České Třebové, kde se pohybuje počet nezaměstnaných nad 4%. Nejméně jich je naopak v Laňškrouně, kde je 2,6% nezaměstnaných. Početně jsme v prosinci měli v evidenci 3342 lidí, ale oproti tomu jsme měli v rámci poptávky nahlášeno 2539 volných pracovních míst. Pokud by se tedy podařilo přiřadit ke každému volnému místu evidovaného nezaměstnaného, byla by nezaměstnanost bezmála nulová. V těch 3000 jsou lidé s některými handicapy zdravotními, psychickými, některý právě je problém se vzděláním. Co je pro jedny radost, to může jiným působit obtíže. Firmy poptávají zejména technické obory a právě uchazečů s technickým vzděláním je v regionu nedostatek. Hospodářská komora proto pořádala přehlídku strojírenských firem. Ta cílila mimo jiné na žáky a jejich rodiče. Dlouhodobě je známo, že strojírenské firmy mají nedostatek pracovníků, mají bohatou nabídku na pracovní místa. Nejsme schopni často pokrýt naše požadavky volných pracovních míst v podstatě lidmi z tohoto regionu. Regionální technické školy lákají na studium technických oborů, jako je například opravář strojů. Uplatnění je především v těch strojírenských oborech, automobilní, textilní a tak dále. Takže nemusí se bát o práci. Vše souvisí s výrazným poklesem žadatelů o práci od roku 2015. Míra nezaměstnanosti klesla téměř o 22% plus minus. Takže ten pokles meziročně je poměrně veliký. V průběhu března a dubna je možné očekávat další pokles žadatelů o zaměstnání, neboť jako každý rok začnou sezónní práce.